Jirko, nula opět není, ale každopádně první rozhovor, kdy můžeme říct, že jsme vyhráli. Takže? No takže jako na nuly my určitě nehrajeme, jako my musíme vyhrávat 3-2, 5-4, 7-6. Myslím, že nulu v této sezóně asi mít nebudeme, ale jsem rád za 3 body. Myslím, že z týmu je strašná úleva, potřebovali jsme ty 3 body, bylo to vydřený, to, co prostě to štěstí, co nám chybělo proti Královicím, kde jsme si to vítězství zasloužili, tak dneska jsme podle mě nehráli příliš dobře, vyhráli jsme naprosto šťastně, ale prostě obrátilo se to pro nás a jsme strašně rádi. Nám už to byla vidět euforie po závěrečném hvězdu. Jsme udělali hlouček vítězný, jako kdyby jsme vyhráli a postoupili možná do divize. No tak jako prostě musíme se odrazit od těch malých krůčků, první vítězství je malý krůček. A třeba prostě se podaří šňůra, nemyslím, že jsme v žádném zápase vyloženě propadli, ale prostě o ten jeden gól jsme většinou prohrávali, když nepočítám Vršovice, kde to bylo ovlivněné tím, že jsme 70 minut hráli o 10, takže je to naprosto vyrovnaná soutěž a my se musíme snažit dělat víc bodů než soupeři a v těch zápasech dát víc gólů než soupeři. Dopředu jsme výborní, vzadu máme co zlepšovat, ale jsme tým a na konci musíme dát víc gólů dát než obdržet. Jiříš tomu, že dnešní výsledek může z mužstva setřást takovou nervozitu a respekt z těch neúspěšných výsledků a nastartovat to k nějaký vítězní sérii? Tak já myslím, že jako určitě to psychicky pomůže, zejména mladším klukům, kteří už si asi ani nepamatují, jaký to je vyhrát, takže s Božou jsme se to snažili učit v týdnu na tréninku. Ale určitě to pomůže, ale musíme zůstat pokorní, není nad čím jásat, máme 4 body po 6 kolech, jsme tam ve spodku, na druhou stranu, jak říkám, můžeme klidně v každém zápase bodovat a posunout se výš a to je i naším cílem. Děkujeme. Bohuš Trnadl, Bohuši, gól na 2-2, který nastartoval ten finální obrat, kdy jsme dokázali vedení soupeře 2-1 přetavit v naše vítězství 3-2. Chtěli jste hrát ještě v tom závěru na vítězství, nebo jste po tom gólu na 2-2 byste brali i bod? Tak já osobně hraju furt na vítězství, já nevím jak kluci, ale myslím si, že všichni cítili, že jsme schopni ještě toho góla dát. Samozřejmě bylo to trošku o štěstíčku, jestli se tam podaří ještě ten jedna šance se někde vytvoří. Povedlo se, Gáty proměnil, jenom štěstí prostě a já doufám, že se to štěstí přiklonilo zase malinko na naší stranu. Když jsme si to v minulých 5 zápasech, prostě jako v minulém, prostě jsme měli tolik smůly, že to snad ani není možný. Si to nepamatuju, že by jsme měli prostě takových tyček a šancí, které jsme neproměnili. A já jsem rád, že se nám to trošku vrátilo a že konečně máme 3 body. My jsme zvládli dobře první půli, vyhráli jsme 1-0, pak i začátek druhé půle, kdy jsme měli šance na zvýšení skóre, ale pak soupeř otočil. Tak si jaksi hodně věřil, že za tohle dostavu a po těch neúspěšných výsledcích jsme schopni ještě s tím něco udělat? Tak samozřejmě je to těžký, jo, když člověk má za sebou nějaké prostě tyhle ty situace, které jsme už měli a furt se to opakuje do kolečka, že vedeme a pak čekáme, kdy dostaneme gola a pak zase ho dostaneme a otočí zápas. Je to těžký, no. Na první půli jsem měl 3 šance, proměnil jsem 1, mělo to být 3-0, bylo by to možná jiný, ale já jsem rád, že jsme ty 3 body získali a že prostě to vítězství konečně tam spadlo. Ten tvůj gól na 2-2, jak jsi mířil si nebo prostě si zavřel oči a dal z toho tam prostě poslepu? Tak tohle je situace, kterou řeším furt stejně, jo. Prostě balon jde na zadní tyč a do protipohybu golmana, který se přesouvá. Myslím si, že jsem to vyřešil dobře a všichni kluci mi říkali, že už myslel, že to spadne zase na tyčku, že by měl se smůl někde od drnu nějakého. Já jsem rád, že to tam zapadlo a že jsme to prostě otočili a to vítězství moc si ocením, protože pro spoustu kluků doufám, že to bude velký povzbuzení do budoucna. Při odchodu ze hřiště diváci po dlouhé době opět tleskali mužstvu při odchodu a byli spokojení, takže určitě to i tohleto je velice příjemný. Tak. Já jsem samozřejmě pro kluky to bude obrovský povzbuzení, jo. Jako druhý poločas nebyl dobrý, hráli jsme špatně, nekombinovali jsme, prostě málo se bojovalo, neběhali jsme, ale říkám, od klubu, od fanoušků, kterým moc děkuju za to, že tady byli zase a povzbudili nás a tímhle tím, že jim klukům pomohli, tak určitě to bude povzbuzení. Děkujeme. Tak kapitáne, konečně 3-2, radost. No tak 100% radost, po dlouhý době teda, už si nepamatuju, kdy jsem naposled se takhle radoval z vítězství po zápase. Jen tak dál, když to bude i příští zápas, nebudu se zlobit. Dneska velice dobrý individuální výkon, Martine, jak se ti hrál dneska? Měl jsi takovou vnitřní pohodu, se mi zdálo, a bylo to na tom hřišti vidět.
Tak vnitřní pohodu určitě, i když teďka z minulého týdne úplně jsem si to nepřenes, ale spíš bych řekl, že jsem se vyhecoval proti týmu, kde jsem hrával v dorostu a hrál jsem proti bývalým spoluhráčům, takže to mi taky určitě pomohlo, ale asi spíš bych řekl, že to bylo už, že jsem hodně chtěl vyhrát spíš, no, že už nám to chybělo dlouho. Cítíš zadosti učení, se nastoupil proti vlastním spoluhráčům z Dříviška a výhra? Určitě zadosti učení úplně bych neřekl, ale potěší to o to víc, že ty kluky znám a nebudou se mi pak vysmívat někde na internetu. A ne, že bych se mi vysmíval já teďka, ale je to lepší pocit určitě. Každopádně je ten výsledek, bude pro nás nějakou motivací pro to, aby jsme konečně už se uklidnili a začali sbírat ty body častěji? Určitě výsledek bude motivací, otázka je, jak i tady zmiňovali hráči, spoluhráči přede mnou, že ta hra hlavně dozadu není pořád ideální, ale svým způsobem jsme si potvrdili, že ten zápas můžeme i otočit a nemá cenu ho zdávat, když budeme prohrávat, takže to nás posílí do dalších zápasů a když zlepšíme do příštích zápasů tu obranu, tak věřím, že to bude ještě lepší a lepší. Utkání na stopu závěru i tvůj kamarád Honza Štuler, který přišel vypomoci Bčku, tak to je úžasný. Co ty na to? No určitě, já věřím, že těch startů od Honzy bude víc, že na sobě zapracuje pořádně. Bohužel mám spíš takový pocit, že on to moc nebude kvitovat, protože bude muset odevzdat nějakou část výplaty do naší kasy, takže uvidíme, jak se k tomu postaví, ale říkám, když bude nastupovat častěji, a klidně od záchodu, budu jenom rád.